OK, takže čau to lidičky, chtěl bych s vám omluvit vlastně za menšinu aktivitu. Teď nebudou moc streamy, nebudou moc videa, nebo jako budou videa, teď vyjdou dvě videa vlastně, jestli nebo tu, jo. Takže uvidíme, jak to dopadne. Každopádně možná bude i unboxing tenhle týden. Nechte se překvapit, ale streamy aktuálně moc nebudou. Jo, streamy aktuálně moc nebudou a uvidíme, jak to dopadne, protože včera byl rodičák a moc to nedopadlo, takže užijte si tady to video, jak vlastně jedu, jo, a asi tak. Doufám, že vám to nebude vadit, že teď občas nebudu streamovat, ale chci začít streamovat vlastně na Vánoce ten adventní kalendář, takže asi tak. Mějte se krásně a čau čau. Oh,